vám popřát všechno nejlepší, hodně zdravíčka, ať jste spokojené, ať vám nic neschází a ať se vám u nás líbí. A přeju to nejen vám, ale i všem těm, které se tady o vás starají a snaží se, aby se vám tady líbilo a bylo vám dobře. Než vám popřeju, abyste se hezky bavili, tak ještě předám slovo panu starostovi. Tak děkuji za slovo. Vážená paní ředitelko, vážení klienti, dámy a pánové, já jsem moc rád a děkuji za pozvání na tuto vaši dnešní akci, ale já jsem tady hlavně proto, abych vám poděkoval. Abych vám poděkoval za celoživotní práci, jak pro vaše rodiny, pro vaše manžely, pro vaše města, pro náš celý stát, za celé ty roky a moc vám děkuju za tuhle tu práci, ale jsem tady také proto, abych poděkoval jak vedení tohoto domova, tak samozřejmě i všem, kteří tady pracují, protože ta jejich práce není vůbec jednoduchá, oni se o vás výborně starají a za to jim moc děkuju. Užijte si dnešní den a dobře se bavte. Jsem dneska měl přibyli u každého.